Dneska půjde to rychle, prosím. Ano, je dneska 29. spojovací. Jo, dobře. Get the fuck off me, man! Zanechte tady toho protiprávního jednání, strkejte do mě. Tak já mám ráda, protože jsem buzeranté. V pořádku. Chci si uklíte do té kabelky. Ano, zanechte toho, nebo bude použít to do nocovací prostředku, jestli mě napadnete. Jak bude použít to do nocovací prostředku. Já vám... Říkám, nechte to, jestli mi napadnete. Co mě ty dáš zavrát? Bacha, flusné. Vidíte si ty věci. Nechujte ke mně. Pomož mu. Tak aspoň kolik je vám let? 25. Za 40 říznám, když je hradská 15, nějaká opilá žena na chodníku. Já mám. Pojďte sem a předložte na občanský průkaz. To je moje povinnost. To je vaše povinnost. Jménem zákona vás vyzývám, prokažte nám naši toto... Tak jo, takže... Uklidněte se, nebo vám dáme pouta. A předložte nám občanský průkaz. Nemám u sebe. Tak nám poskytnete součinnost. Neznám se, ne. Budete předvedena teda, riskujete, že budete předvedena na místní oddělení policie České republiky. A ty nepůjdeš na vyšlet, ty jdeš na zátěch, tak to je tak si k té policie, chápeš to? Mě to nevadí. Netykejte mi. Předložte nám váš občanský průkaz. Řízená 40. Prosím tě, v čase 3 hodiny 44 minut hmaty chvaty, nasazení pouta za agresivní chování, napadení strážníka a urážení úřední osoby proti nám.